Možná do pozemí. Pazi, to je tvoje holka! Jak můžu mít tady peněz, ty vole? Kdo v čom? Aga je mu skládá půl milionu měsíců. Za co? Je to nefér. Co? Hello. Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends. Yeah. Yeah. Don't discuss religion or politics. And in my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before he jumped parole. Jo, já zapomněl, jak se utíká. Nechci bude skákat, ne? A pak bude vzývat na rukama, ne? Jo, pak se chodí tak, no, máš pravdu. Jo, to je tohle. Aha, to je takhle, můžu chodit tam tímhle. No, stačí tohle jenom držet? Don't make me chase you! Takhle tě doběhnu úplně nahned. Já jsem hrdina, já se teleportuju, zmrde. Mám tě. Hold T, to je co tohle? Takže můžu dát facky. To můžu taky jednu zkoušet, ne? No, oni tady všechno píšou. Jo. Čuku. Oh.
Co se jak dlouho to vydrží. On se posouvá dál. Pojď blíž. Pojď blíž. Pojď. Kurva. Blíž, ty kriple, zasranej. Spentrovky. Spentrovky. Are you fighting or? How you doing, Wendell? Your parole officer's feeling lonely. He's got a hole in his life for an asshole like you. You can make it up to him in 10 years' time. Watch your head. This hump will be back in the Iron Hotel by tomorrow night. Nice work, Cole. You run track in high school? What the bitch? I'm so bad. Yo, don't be just as long as Well, it's a shame you don't like to talk about it, Cole. Ralph, friends who want to stay friends don't discuss religion or politics. And in my case, you can add the war to that. I know that bum. Wendell Bowers. I put him away before he jumped parole. Co jsem to teď dělal? Já to nechci znovu celý celý trénink. Počkej. Hele, ty to? Patrol. Ale tady to pod tím, to je z 29.9. To je to, jak jsme hráli. Nevím, podíváme se. Hm? 21, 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
kolem 10. Hallway. A nechci tohle znova. City of Los Angeles. Ty. Dneska zjistila úplně ještě, ty vole. Hovno, vlaštovka. To, viděl jsi to, jak chodí? Čekaj, já ti to ukážu. Ona jde elegantně, ne? Čekaj, koukej, jo. Čekaj, já si popojdu trošku víc tady do té strany. High five, bro. A teď s vámi zkusím utíkat, tak úplně s tím máchat, jestli by jaký máchat. Má to ale moc rychle. Oh yeah. Počkej to tak. Hodlo.
jdu dál. Tak se tu mějte. Let's go, bitches. Jak to jako potvrdím, takhle. War Room. Já bych chtěl jenom to GTAčko hrát takhle. Oh, Jenda, parkour is my life. Kdo tam psal? Co tam psal ty, Bajdo? Ne. A jak vidíš, že hraje Jenda. Cože? Jo, stream jo. Pčo, já jsem šel na ulici a nevím kam mám jít teď. Doudík, ahoj! Doudíku, tvůj život parkour. New load cases. Případy dáme. Tej sasis. Sases. Já jo, já je vidím. Ale ty je tam nevidíš, jo? A teď případ jsem tady jeden měl, more. To mrdám. Já tam nemám náboje. Měl jsem tam náboje. Budu střílet, vole. Ty vole, abych ho zabil mé perem, viděl jsi, tak jsem to elegantně hodil. Jo, počkej, jdu na to. No ale koukej, hele, hele, koukej. Jako mé propích, mé šipku hraju. Upon reflection. Armed and dangerous. Co mám dělat jako? Teď dám start, jo. To půjdu zase od začátku, ne? Tyhle někde byly desky tam potom, když jsme udali ten úkol. Hřežu peru, vole. Tady jsou nějaký, hele. Revar, to je odměna. Tak já se tohle splním. Nemůžu splnit. Oh, tak to je pro mě tohle. On se tam kámo fakt ťuká. Potřebuji posunout celý to. Jak se to dělalo za starověku? Musíš z boku do toho strčit. Že jo, já jsem do toho strčil. Takhle ne, vole, celou dlaní musíš. A on nechce dát celou dlaní. Uáááááá! Napíšu tam, počkej. P, I, Č, A. Pizza, já jsem tam udělal moc mezerníků. Počkej. Escape. No, no mě to píše. To je jedno, znova. A to od mezerníků všechno. Ježíš. Ježíš, kam se tam tady není enter. Pizza. Teď jsem něco zmáčk, jako. Mám nový řádek. Takže. P. I. C. O. V. I. N. A do mě někdo strčil ze zadu. Pičoviný ma. No, co to je? Wanted. More. Důkazy. Já dám důkazy na ulici lidem. Tady jsou desky, ale jenom u jednej je start. Pustíme si nějaký vánoční písničky. A nebo si zahážeme frisbee. Shit. Jep. Já potřebuji nový CDčko. A tady. Potřebuji z toho dostat tu desku. Kde je? Tam je. Tohle vůbec nevolní, čeče. To jsou možná vymyslou píčo. To je ale teplo, more. To je teplo. Ui, ui, ui. Proč to nejde? Je. Já nemůžu chodit, tak já si ji hodím blíž. Teď můžu jít. Tak. Už to hraje. No nic, tak já nevím, no, tak zkusím dát start na tamtý desce. Ty pičo! Počkej, mám lepší, pane policajt.
Call the police, motherfucker! Hej, ale on se převlíká celý, kámo, čum. Čum? Motherfucker, teď budu detektiv ve černobílem. Oh, pane, má úcta. Oh yeah, ting ting yeah. Mega combo. Má úcta, pane? Počkej. Dobrý, já jdu pro ten dokument. Ale a co je tohle za oblek? Pojď sem obleku. Ten je hnusný. A kurva, špátečka potřebuju. Špáteško. Bílej budu. Bílej Gandalf. A, to je on, co mi sluší. Leze mi to sluší. Asi mi to sluší. Hele, celý stůl. A mám tady dát. Ozbrojený a nebezpečný. Stav se na vínko, Jiřane. Co jsi dal? Nebezpečný. Nebo něco takového. Nebezpečný. A ještě nevím co. Něco nebezpečný. Směju se nebezpečí do tváře. Šaj se pijte, půlka. Ne. Já kurva nechci řídit. A hlavně nevím kam věc. More. Ne. OK. Trošku si stáhnu v okno. Nebo ne? Dun. Asi jo. Vyřaď. Walkie talkie, motherfucker! KGPL. We'll handle the 211. Tady zapnu si klíč. To je klakson. Tady mám klíče. No, už to funguje najednou, vole. To samo. Přidalo samo. Jo, takhle, ale... A kam vůbec mám jít? Tamhle prapore. Víč, jak je rukáv. Takhle, vole. Počkej. Pust to, vole! Ne, to jsem nechtěl. Back. Já nechtěl saving. Tak. Teď tam budem rychlejší. Drž se. Čo jedu tam? Tady odbočka vpravo. O, to ne, tudy, to je takový nějaký zmatený. Uhněte, mám sirénu, čurini. Bacha, civilisti. Jo, to nesmím přijet. Jo, můžu, je to dobrý. Zpátečka, ne? No, a ty dopředu. FBI, kokoti. Zásavka, kreten. Co, už tam jsem? Nebo jsem to dosral? Musíš zadat tu páčku, co tam ležela. Ne, je to taky možný. To jsou z moje víci. Ukáž. Hele, roboty! Hej, kde se střílí? FBI, open up! No, ale že bych zbraň, tak bude po mně. Co to je tohle? Give me kvera. Ty ještě bude někde kver. Tady je kver. Proč nehraje zvuk? Jo, to je, proč to je nápadný raz? Oh. Mure, vole. Přeběhnu sem. Sem říkám. Tě radši dodělám.
O, kurva, trošku. On bere náboje z klobouku. To je čaroděj. To je černokněžník. Návnada, hele. Jestli se hledu toho střelej, vole. I! Bude! Nasrát, kokoti! Přebíhám! Hej, tamhle vidím hlavu! Tady! Mrko! Já to dostal, kamo! Já to dostal do ramene, more! Co budu dělat? Vytáhnu si náboj z klobouku, který už nemám, nabiju si brokovnici. Jak se zvednu? Jsem nějaký malej. Oh, už. Hello, pane. Don't move, biatch! Uno! Tam jdu! Du-du-du-dum. Biatch! Dej mu! Jdu na to, bro! Vylez ty kundo, už jsem dostal si. No, teď sem přijdeš, vej. Salut! It's okay, Ralph. You did well in there. Co? Glad you have my back. Man, jo, jo. Ask for a better partner. Oh, shit. Zastřelil jsem. Chceš zkusit? Já se napiju zase. Jo. Jdeš na to? Jsi to zastřelil? Jo, všechny jsem tam. Kde mám ruce tady? Ty jsi mě tady to. Jo, já měl to armet, jakože... Zkusím to poslední. Já pak měl celý papír, jak jsem ho vyslechnul, toho týpka. Zvláštní. Velice zvláštní. Chci to posunout. For every cop, there's the case that makes you, gives you that leg up, gets you recognized as a shining new star on the squad. The case that you saw that shows that you have the gumption, the gung ho, the get up and go to make you stand out from your average rank and file patrolman. Jak se chodí? This could be the one goal. I want to teleport to a kouzelník. LAPD! It's a magic! Can you stand clear of the body, please? Has anyone called an ambulance? We've called an ambulance and the police, but I'm afraid he's dead. Oh. Okay, stand clear of the body, please. It's your choice, but make it quick, people. Hey, Cole. You got here quick. My beat crosses 7th Street. Okay, you're first reporting then. We'll get a perimeter going and move the crowd on. You better see what you can find out before the homicide dicks show up. I'll be with you in a moment. This is awful. Just awful. Why can't we get any closer? Everybody stay back. Let us do our job. Jak si kleká ta svině. Jak si kleká? Takhle. Okay.
Cole, let's get moving. Mám papír. Čo, mám papír. Nie. A já jdu za tou buchtou, co tam stojí, ne, běžím, Forreste, utíkej. Jak si mám si promluvit? I'm Officer Phelps, miss. I'm here about the shooting. Děti, nebuď taková, no. He was my boss. Mr. Gage. Mr. Gage's first name. Teď je Mirko, ty. And you are? Gaeta. Clovis. Nejsem rasista. You think you could tell me exactly what happened, miss? I look around the shops at lunch. I was in a store when Mr. Gage, my boss, burst in yelling that I'm late on my lunch. And? We came back. I was angry. I walked in front. I heard shots. I turned and saw Mr. Gage fall. Wait. And you don't know who Good shot cop. Gage or why? No, officer. So. A man is dead, Miss Galetta, and it's a criminal offense to lie to a police officer. I'm gonna take you downtown. Get out! Get out right now! Send in one of the other policemen if you must. But I won't say another word to you. Moment. Konec, jako. Mě nebojíš, ho, všetko. Tam se něco blízkalo, viděl jsi to. Shell casings. These look like 32s. Mary si jen dá sedí tam na zemi. Jo, když dáme na zemi. What are we waiting for? Buzerant, kam jdeš? Asi doma, říkal, že už je pozdě, že ani na vínko nejde. To mi psal taky, Edwin. Mám pistoli! Chceš někomu dělat, chlapče, no? Kolik hodin? Nejdeš na oběd? Na půl hoďky to nemá cenu. Jako co mám tady dělat teďko? Já nevím. Let's get moving. Kam já jdu, jak si tam? Píš. Na co mám tu zbraně, teďko nemůžu nic, ale... Já už jsem pak vyslýchal toho borca. Povíš mi něco? Já si nikdo nezapoví tady. Ty se křítíš, chlapče.
Jako, co tady on dělá? Ten jeden se odšpití, že jo, jenom. Ale mám to v ruce a nemůžu nic, jako. Tak mi to vysvětlíš, tohle. Wake up, Cole. I got friends who work at the Examiner. How about $5 for the exclusive? A já nemůžu hledat konic, jako. No, já jsem prostě sebral tu zbraň. No to už jsem vyslechnul, vyhodila mě ta svině. I suppose I must look a mess. Ale prostě asi nic nepovíte, štětka. Tak to mi vysvětli tohle, ty vole. Já jsem zahodil pravou ruku. C. Galetta, layaway receipt, pearl earrings, made out to Bank of Arcadia. Tak to měl teda vyndej. If you'll excuse me, I'd better get the store closed up. Oh. So what's going on over there? Show's over. Keep moving, all of you. Co tam mám borca? Ne, půjde, no. Cože? Jeden z nich jsem já, druhý je Jirka a třetí si ty. Píče, tak co? To jsi u koše, kámo. What are we waiting for? Huh? A co jen dělat? Nech se vypadnou taky. Já mu dám pěstí tomuhle, tomu čurákovi. Clear this area immediately. Možná ti to trvalo, ty vole. Tak jsi mi vyhodil borca. To drží, ne? Nám do kapsy.
How's it? FBI, open up! Cole, let's get moving! FN Browning. Serial number 01138. Might need to run it by a gun store. To se ptáme a vás, vole, co s tím? We have the murder weapon, but no murderer. Yeah. Girl saw it all, but she clammed up on me. Něco na tom bude. Eagleson's gun store is a couple blocks from here. You thinking what I'm thinking? Tate, maintain the perimeter. Jak jsi zavřel ten otec? Takže. Open the window. Vyhneme si rukávy. Co děláš? Půjď to ne! Jak pustím ten volant? Tak. Co děláš? Oh, debile. We want to trace the gun, right? Let's get to Eagleson. Jaký mapa? Mapa, takhle. Já si jdu sem. Já třeba budu označit nějak. Ha, takhle. Ty, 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 ty. Oh, ty to je omrači, kámo. Nic nevíš. Jak byla ta ručka, co říkal? Straight! Keep it straight! What's so goddamn hard about that? Čuráci, skurvený. A pak ho vyslechneš, vej, protože anglicky neumím, ty vole. Ty si povídáš anglicky, já ne? Jak čistý, co nebo sám? To je hrozně dlouhý auto. Co tam psal? Něco absolvoval. Že jo, že jo? Tak co, ušlo mi to. I'm at a loss. Ask the guy about that serial number. Officers Phelps and Dunn, sir, Wilshire Division. We need you to trace a serial number.
Ty učáku jeden. FN Browning, model 1922. The serial number is 01138. You don't say. Well, I didn't sell it. Což veš? Europeans love them, but it's pretty rare you find one over here. Although I did have one in here a couple of weeks back. Remember the owner? Yeah. Callu. Edgar Callu was his name. Thing looked like he'd never been fired, but he brought it in here for cleaning beep, anyway. Beep, beep, beep. And he bought a box of cartridges and he left. You know where we can find Mr. Callu? Told me he was on his lunch break. Said he worked at Hartfield Jewelry Store just up on Broadway. Thanks for your help. Bylo jako všechno. Co? Kde má Ferrari tady? No, co Jirko, ty vole? Mápl! Dá, ty vole, nalej si. Je to tady. Nebuď zase takovej. Žádný parakotol nebude. Aby ti pak Máška nenapsala, vole, že ještě někam jedeš. You gonna leave a street light intact on this block? Máška sem nepřijde, protože jsme u mě, ty idiota. No. Co to je? Tady jsem jen... Jo, to je ten typek, co pak budeš vystýchat. Yes, sir. Officer Cole Phelps, are you Edgar Callu? No, Mr. Callu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Já to říkám, že nemůže přijít. Go, Cole, go! Tak teď jsem se ztratil. Utíkej, ne, ty čuráku, jeden debilní. Mutek. To je přesně ono, já neběhám, že jo? Ani ve hře to neumím. To jsem začukat, no. Officer Cole Phelps. Are you Edgar Callu? No. Mr. Callu is out back. He said he'd lie down. I'll buzz him for you. Son of a bitch! Go, Cole, go! Abyš neutíkal ze svině. Zdej pentovku! Ty máš vejce, ty bouři. Upad. Všichni si to viděli, že upad. No, zakopnu, no. Víš, jako mokrý parkety, že jo. Edgar Callu,
You're under arrest for the murder of Everett Gage. Chlapče, bys věděl, jak to bylo hustý. A ty se nesmí vůbec. Je to tvoje. Teď na výslech. A pak dostaneš mě do dalších úkolů, že? Výslech, tu už prechtit anglicky. Dingy, dingy, zvoní jak zvon. Dingy, dingy, pozor. A jsem Transformer. Yeah. Jak si ten Fairpoint už, ty vole? No, kolik tam je? No, jasně. Tak si nám nevím, jak se pravit. To už jsem to ještě potřeba. To je ale možná. Je to ostřejší. Sladký je pryč. Vidíš, tam máš sladký, vole. No, no, možná tam nějaký trošek. To spíš si asi i dořadit klidně do toho, protože to... Jo. Ok, gracias, señor. Calibration. Ja pierdole. Sekl v půli. Vysílá se. A když udělám to... Nastavení vysílání. Ne. Ale to jsem se to... Furt nejde. Ne, nic. Tak nic. Whisper put. God's mill may grind slowly, but it grinds finely, son. I hear it's you who nabbed our malefactor from the shooting yesterday. Yes, sir. Then tell me, Boyle. I hear you're quite the climber, a man of initiative. How would you like a chance at smiting this man with the sword of justice? You're asking me to conduct the interview, sir? I am, young Phelps. You've only been with us a short time and you've assembled yourself a stellar arrest record. Not to mention the fine work you did in the war, sending heathens back to the hell they came from. But I'm curious as to whether you can turn your hand to interrogation. It takes a certain animal cunning, lad. Do you think you might be ready for that? Yes, sir. I think I am. Good man. You need many things for a conviction, young Phelps. A motive, opportunity, hard evidence, and best of all, a confession. If you fail in the former, you can always use a modicum of violence to obtain the latter. How are you feeling, lad? Fine, sir. Very good. Well, good, comrade. Molly. May the cat eat him and the cat be eaten by the devil. Bring me a confession, folks. This is your chance. Don't fail me. Kouříš peka. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Za to zaplatíte. Já mám tušku. Jo, a papír. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. Zatím to zkusím podobným, jsem na začátku. Come on, Mr. Kalu. Make this easier on yourself. Get it off your conscience. You think I'm stupid? Think I'll just do whatever you want because you're a nice guy? I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise some lumps, boy! I need a confession! Hitler, vole. Tak tě teď rád vidím znova. Tak to zkusíme pozlím. Has my lawyer arrived yet? Ještě cigaretku, kafíčko, ty čurák, lawyer can't help you, Mr. Kalu.
You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Co? Ti říkám, že za to můžeš ty zasranej kokote. Viděl jste to? Tyto symboly se nacházely po celém Jeverly, vole. Po celém šperkovnictví. Všude tam byly. Tohle a ještě tohle. Tohle se tam všude nacházelo. Co mi k tomu řeknete? Přesně tohle se tam nacházelo. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. Já vím, že jsi businessman, to už si říkal, takže Buzelman. Takže teď budeme teda bad cop, jo? You blew a man out of his socks over an empty grudge, you son of a bitch. Do you think I have sympathy for you? That's the way. Keep needling me. Try the rough stuff and my lawyer will be making an official complaint. Propíchnutí rukou, propiskou rukou. We're done. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Říká to samý, i když jsem byl bad cop. Ale nic neříkej, jdu dovnitř. Jdu tam. You disappoint me, Cole Phelps. Tam. Get back in there and raise some lumps, boy! I need a confession! Dám tam za třetí, no. A ještě já jsem tam byl taky dlouho, ty vole. A ještě to zkazíš, tak když úplně poznovám. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Bych chtěl si to psát. Co na mě tak čumíš? Prostě mi odpověz na tohle. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? Bych si to mohl napsat, takže teď to bude. První bude trojka, jakože to třetí jsem dal. Vypadá. A kurva. No piči, nějak se mi laguje ruka. Harry Potter. You deny owning a Browning pistol. Serial number 01138. No. Tady to máš říct, to, co tady máš napsané. Je ti 39, jsi muž. Teď nevím, co říká, jsem si to nečet. Gage was an asshole, but his death wasn't down to me. I've just got to keep my mouth shut and watch you run around in circles. We're done. Zase. Unless you want to keep making a schmuck of yourself. Takže náboje se už nemůžu ptát, teď se musím ptát něco jiného. Škrtni náboje, tam napiš náboje ne. You disappoint me, Cole Phelps. Get back in there and raise some lumps, boy! I need a confession! Je to třetí náboje, ne? A to poslední zkus, pane. Has my lawyer arrived yet? I want to see my lawyer. A dost! A lawyer can't help you, Mr. Kalu. You shot a man dead in cold blood. You're going to have to pay for that. Let's talk about the shooting. Do you deny shooting Everett Gage? I'm a businessman. I run a jewelry store. I don't know what you're talking about. I'm sure my lawyer can clear all this up. You deny owning a Browning pistol. Serial number 01138. I owned a gun, yes, but it was stolen in a burglary a couple years ago. You can't prove I used my gun on Gage. Yeah. Takže počkej. A teď jsme to poslední. Murder Weapon Services. You had the gun cleaned and bought a new box of ammunition. The store owner remembers you and where you worked. Is that so? It's amazing what the nebbishes will call when it suits them. Jo, napiš dvojka Plešoun. Že tam byla fotka Plešouna, tak aby se to pamatilo. Let's change the subject. You fasting for Yom Kippur, Mr. Cullen? Yeah, let's change the subject, you going motherfucker. How about baseball? You're not denying you're a Jew, Mr. Cullen. This is America, it's not Germany. It's not a crime. Some people don't like Jews, Mr. Kalu. Yeah, and I guess you're one of them. Gage hated Jews, didn't he, Mr. Kalu? I don't know what you're talking about. Teď budu bad. Bad cop. You left-wing-leaning parasite. You expect me to sit here and listen to your drivel? You call me that?
You sit there and you call me those names, you goddamn goy butt snatcher. You and that stump Gage. Why did you do it, Mr. Kalu? Štyrka bet. Gage. He's in the Chamber of Commerce. He's in with all those momsers. He blocked every proposal I ever put forward. Kike this and kike that. He's been trying to ruin my business for years. Edgar Kalu, I'm charging you with the first degree murder of Everett Gage. I respect your beliefs and your right to hold them. I hope for your sake, the jury can commute to murder in the second degree. May God have mercy on you, sir. Masterfully done, Officer Phelps. It is just, Officer Phelps. Isn't it, lad? Yes, sir. Then let me have a word with the Chief of Police, young Phelps. The department needs heroes. A shining, honest face the public can admire. I applaud a man with your talent for unwavering justice. Back to your duties for now, Boyle. But here's a piece of advice. Get yourself two suits, get them pressed. You'll be needed. Tak jako čím jsme prošli? Asi. Dám ten poslední a uvidí, že to bude ten výslech. To je jenom na zopakování. Start je jakoby ta první mise, jakoby, to je začátek, učeníčko. Není výslech. Nebo je? It's gotta be one of these places. Ty vole, on zavolám. The arsonist's a bug sprayer. It must have worked to one of these joints. No ty pičo, a nemálo. To už nikdy nepovídá, to jistou je. To je jako vrčí. Vrčí, ale nemůžu zamačknout. Asi nemůžu. Kudy se jde z parku ještě asi tady? Se zladil, ale to je bost. To je vkazaná Erko. Já nevím, jak pouštím volám. Nevypadá to moc nadějně. A nic, co bych chtěl říct. Co? Parkovací
help you? Yeah, you can help me, bro. Knock, knock. Give me your seznam, spaghetti. How many guys you have working here, Pop? Who's asking, son? It could be official or unofficial. Depends on how you want to play it. You should get to a hospital, son. That arm of yours appears to be letting in daylight. Save the pity for the other guys. They're the ones who need it. I'm looking for a big cowboy who works pest control. Does he...